Vítám vás u tohoto videjka. Dneska tu bude LPS výlet. A promiňte, když tu budete něco slyšet. Ale jdeme na to. Co budu dělat? Takže uvařit dětskám snídaní první. První teda zbudit mamku, pak uvařit snídaní a zbudit dítě. Jo. Tak mamko, stávej. Za to. A už stávám. Ty se tady můžeš zatím pracovat svoji práci. Jo, a ty když uvařit, jo, ten oběd nebo co? Jo. Tak. Tak jdu uvařit oběd. Tak co dneska? Za to, co chceš. Třeba dortík a mlíko, jasně. Takže dortík a mlíko. Tak. Juj. Tak. Ještě uklidím ještě tu kost. Tak, jdu vzít a dát to sem. Tak, mléko. A tak, dobrý. A zbudí dítě. Ježiš, tady zase okopávám tohle. Stávej, šup. Zatím můžu ještě minutku. No tak jo. Já ji asi dám. Pojmej. Tak hamburger. Tak. A co ještě, ještě teď padá. Tak. Vodu. Tak, dám mi to takhle. Já bych si vzal rybu. A taky vodu. Tak. A tak. A dobrý. Co nejist. Zlato, už je tu jídlo. Jasně, hned půjdu. Je... Proč já mám vodu? Ty si tě tak neposlouchá. No tak jo, ono vrá mě vodu. A díky za hamburger. Není zač. To je výborný, mami. Jo, řekni to tatínkovi. Tati, to je výborný. Jo, děkuju ti. Zlato, my jsme se rozhodli první, co jsme přemýšleli. Ne, já jsem o ničem nepřemýšlel, ale taky já, že jsme mohli jít na dovolenou. Jo, to by bylo super. Jo, taky to já chci. I když mám 10 roků, takže jsem nadšená, že pojedem právě. A kam? Já bych myslel, já nevím, do termálu. Ne, to je nuda. Tak, ty se mrkni na počítači. Jo, můžu se vybrat sama. No jasně, že jo. Proč ne? Vždyť je to tvůj počítač. Jo. Buď to teď hned? Jo, až to dojíš. Jo. To je fakt výborný. To bylo fakt taky výborný. Díky, tak můžeš se jít kouknout. Jo! Tak cvak, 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 cvak. To třeba jet na lodi na jeden den. To by šlo. No tak zlato, co jsi vybrala? Hele, mami, jet třeba na lodi. No tak to je super, to pojedeme hned. Fakt dneska? Já jsem nemyslela zítra nebo tak. Jo, pozítří. Tak dneska, jo. Tak. Za to tak, jdeme se zabavit.
Hele, a co naše kočička Packa? No, na to se nás zapomněli taky, já jí to jdu nasypat. Ještě mlíčko a tak. Tak. Sip, sip, sip. No, tak já jí to dám. No, dobrý. Tak. A tak. Je to hotovo. Fakt? Jo, je. Já vás to volí docela. Pom, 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 pom. Jo. A takže jdem. Ne, ještě se zabal, jo? Jo. Tak co se já zabalím? Tady mám tašku, tak. Zabalím si jeho plišáka, ne, to je moc velký. Tak tohle plišáka, dobrý. Surf. Tak. Třeba tohle. Určitě iPhone, mě stačí jenom iPhone, tak. Co brýle. A mašli. Vidíš. Tak, tak. Já mám zabalenou asi. Co za to taky asi jdu zabalit. No tak běž. Tak na sebe si dám asi tuhle modrou mašli. Tak. Jo. Oh. Dobrý, takhle to bude dobrý. Tak zabalím si celou kupku toho. Tak otevřu tašku. Dobrý. Tak budu tam dávat. Tak celou krabici tohohle. Tak. iPhone, tak. Co ještě? Tak jídlo pro našeho mazlíčka. Hřeben, ne. To asi ne. Jo. Je tam jídlo zdarma? Jo, bude tam obsloužení. Jo, dobrý. Již mi furt padá ta mašle. To blbá mašle. Nevím, no já si ji tam trčím. No to je jedno. Tak zabalím si to celou kupku. A už asi nic tak. A dobrý. Já bych vzal nůž. My jsme si třeba něco chtěli krájet. Tak. Udělá. Stejný, co mámka, tak. Ježíš. Tak. Dobře, strčím tam nůž. Dobrý. Co ještě? Já iPhone. Tak. A pak ještě co? Já nevím, co. Už něco asi. Ne, tohle taky ne. Já nevím. Co tam víš, co ještě zabalit? Nezapomeň mi to na ty oči. Jo, hned řasenku. Tak, vytáhnu to. No dobrý. Tak. Tak asi to je všechno. Tak dobrý. Já už mám taky zabaleno. No dobrý zlato, tak pojď sem. Do šatny. Tak já se taky před. Jo, do šatny. Jo, wise. Jo. Tak já jdu za váma hned. Ježíš, mi to tady padá. Tak přestěhuju to. Ježíš, proč tady neberu tohohle čapa? Blbýho.
Ježíš. To je kokos teda. Já jsem teda fakt hlava. Proč tady furt padá ten čáp, nebo co to je? Pelikán, nebo pelikán nemá křína. No, jedno, jedno. Jo. No, jdeme ven. No tak dobrý. Hej, tak. A tak. Tak už jsme venku a půjdeme do auta. Napište, jestli se vám tohle auto líbí. Když jsem byla malá, tak jsem si ho polepila. Tak jdeme do auta. Jo, tak otevřu. Strčíme si pod nohy a tašku. Tak, no to tam nejde. Tak já sednu. Tak zabouchnu. Dobře, a ty zlato strčíte tam. Já? Ne, naše zlatíčko malý. Jo. Tak, obejdu to. Tak. A otevřu. Jej, já to tam hodím. Tak prosím, kde tam? Jasně. No, dobrý. Já popojedu. Jasný, popojeď. Tak naskoč. Jasně. No, tak já to tam naložím. Pak. Tak. No, dobrý. To moje. Já si i nasednu. No, já toto vyložím. Ježíš, co se tak lekla? Dobrý. Ještě si vezmu to. Dobrý. Čekáme, co. No, tak už jsme na místě. Tak. Já vajs. Teďka se nepoznáme. Tež, jo, to je asi její, no je tohle. Či to víc chrastí. Jujda. To je těžký otevírat. Tak šup. No dobrý, já si vezmu. Jej. No. Kde je zaměstnění, prosím? To je hned nahoře v druhém patře. Jasně, asi patře, ne patře. Jo, patře. Jo, tak. Můžete tam prosím pozvědět. No jasně. Já jdu zatím na recepci. Jasně. Dobrý den. Dobrý den. Co pak potřebujete? Já bych si chtěla objednat tady to. To. To kolik domů asi? Tak asi. Tak asi 8. No tak jo.
máte. Dobrý den. Dobrý den, jste další, já mám přesně. Jo, Weiss. Jo, jsme, to je naše manželka. A máte dítě? Jo, ono hned přijde. Tady máte pohodě. Jasně. Jej, tady ještě něco spadlo, tak. Dobrý den. Dobrý den. Tak jo, budete mít 85 pokoj, jasně. A to je všechno. Běžte. Tak. Já ti řeknu, kde budeš mít pokoj. Budeš mít tady pokoj. Jo, jo, je to tam malý a mě to nevá. Tak vezmu si sem tašku. Tak tohle si dám sem. Tohle zase sem. Tohle zase sem. Tohle zase sem. Tohle zase sem. A tohle zase sem. Tak mám hotovo. Jo, dobrý zlato. Takhle dvě. Všechno spíším takhle. Já si to dám. Takhle. Já si to dám hned zlato tady. Tak dobrý. Vezmu si ještě svoji to. No co? Trošku. Já si ji dám sem. No dobré. Tak. To je dobrý. Jdem si zaplavat. Můžu já sama? No tak jo. Tak běž. Jú, to je nádherný. Tak. Já. To nejde. Ují. Ha. Duda. Jdu to zkusit tady. To mi nejde nějak. Jak si tam mám nasednout? To je dobrý. Jau, jau! Go. Tak. Dobrý. A jdu se. Jú, to je dneska teda vítr. A já si už půjdu do vody. A dobrý. To je výborný. Už je noc, jdete spát. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte like, odbírejte, dávejte zvonečky a juice, juice, juice.